Čau lidi, mám pro vás moudro dne. Když vám život dá citrony nebo mandarinky a nejsou takhle nechutně schnilí, udělejte z nich limonádu. A když vám život dá bílýho klokana, no, tak s tím nedělejte nic. To se totiž může stát jenom ve Strupčicích. Tam já to miluju. Netrpělivě jsem čekal za brankou, ať už mě vezmou ven, ale panička ještě musela sbírat moje hovinka. Z koníka jsem unešený nebyl, protože to není tak zajímavý jako klokan. Oni si asi myslí, když na mě připnul ten 15-metrový provaz, že jim jako neuteču. Tudle nudle. Na vesnici mají nejlepší fenečky, takže jsem je čuchal. A potom jsem měl zásek a strašně jsem slintal, protože vonili úplně přenádherně. A koukejte, jaký jsem božek stavitel. Procházeli jsme se po vesnici a potom cestou domů jsme navštívili mýho kámoše Bambiho. Nechápu, proč máme v rodině sami šicuny a žádný retrievery, nemám pořádný kamarády veliký. No a jako vždy jsem před vchodem našel tenhle parádní úlovek. Panček mě táhl do výtahu, že se ho jako sebou brát nemůžu, ale já jsem ho stejně rychle chytil a jeli jsme. Zima ještě nekončí a musíme mít čím topit. A to je všechno lidi, tak čau.